Všichni máme rádi dobré jídlo a spousta z nás přidává do jídla koření. Ale když v takové pepřence dochází pepř, nezbývá nic jiného, než ji vyhodit a koupit si novou. Přeci jen, zdá se, že je nemožné ji otevřít, abyste mohli nasypat pepř dovnitř. Ale ne, je to možné. Vezměte si nějakou nádobu a nalijte do ní horkou vodu. Teď umístíte plastovou část pepřenky do vody a držte ji tam alespoň půl minuty. Díky změně teploty se plast stane měkkým a bude možné ho vyndat z pepřenky. Teď to vše dobře umyjeme a nasypeme pepř. Proto, abychom vrátili víko zpět, stačí na něj pouze trochu zatlačit. A to je vše. Teď vám jedna pepřenka vydrží dlouhou dobu. Nejspíš každý z nás má boty, na kterých se tkaničky stále rozvazují. Musíme se zastavit a zavazovat je každých 15 minut. Ale teď vám ukážeme způsob, díky kterému vyřešíte tento problém. Začínejte zavazovat tkaničky jako obvykle, ale pak je skřižte, jak je ukázáno ve videu. Dál do vzniklého kruhu prosuňte jedno ucho tkaničky a z druhé strany druhé. A teď je utáhněte. To je vše. Uzel tkaniček vypadá jako obvykle, ale už se vám nikdy nerozváže. Často se stává, když vyhodíte odpadkový pytel, tak začínáte hledat nový čistý pytel. Zapomínáte, kam jste je položili a pokud je nacházíte, tak hledáte potřebný rozměr. Ale můžete se takovému problému vyhnout. Předtím, než připravíte nový pytel, jednoduše položte kotouč z pytli na dno koše. Díky čemu už je nebudete příště muset hledat po celém domě. Spousta léků se prodávají v takových sklenicích, které mají nejen víko, ale také zátky, které jsou velmi problematické na vyndání. Často se je pokoušíme vyndat zuby nebo vidličkou. Ale doopravdy je ji možné lehce vyndat pomocí víka. Vrátit zátku zpět můžeme také pomocí víka. Pokud jste zakoupili hodně kefírového mléka a nevíte, co s ním dělat, tak se můžete podělit se svou kočičkou. A zbytek položit do mrazáku na den, nebo ideálně ještě díl. Po uplynutí tohoto času kefírové mléko by už mělo zmrznout, a proto my ho vyndáme z mrazáku. Jen se koukněte, jak se zvětšilo. Přeci jen voda při mrznutí se zvětšuje v objemu. Bereme nůž a otevíráme naše balení, abychom vyndali kefírové mléko. Teď budeme potřebovat cedník, který umístíme do větší nádoby. A ze shora položíme naše zmrzlé kefírové mléko. Samozřejmě hodila by se nám větší nádoba, ale toto je největší, kterou jsme našli. Teď jen zbývá čekat a pozorovat, jak vlhkost pomalu stéká dolů a kefír se deformuje, víte do čeho? Správně, do tvarohu. Jen se podívejte, ze dvou plechovek kefírového mléka jsme dostali tolik tvarohu. Zkusme zvážit, kolik tvarohu jsme nakonec dostali. Tyjo, celých 600 gramů. Zdá se mi, že v obchodě takové množství tvarohu bude stát více jak dvě plechovky kefírového mléka. Takže jsme dokonce ušetřili. Tvaroh je velice zdravý pro váš organismus a především pro vaše kosti. Také je velice chutný, jestli k němu přidáte med a jahody. Mám vás pozdravovat od Cookie a uvidíme se s vámi v dalším videu.